Když ještě ten průlet, já tě natočím. Už tě mám. Nevadí, mám tě. Chceš do někoho níž, aby tam bylo to údolí, víš? Se tě jako pod náma. Necháme to uklidnit. Ať jde tady s tím malým do hajzlu. Ale tady s tím hajzlem, jo. Běží vrtule. Včera jsem mu to sesypal, doufám, že se dneska sesype navždy. Jsem přehrál regulátor včera, doufám, že se dneska stane aspoň ve 100 metrech. Mám tě parádně. Paráda. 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 A nemusím nikdy nestrátil ze středu, ani jednou. To chci dobrý kameraman. Paráda. To budou záběry, ty vole. Nevím, co dělat. Bojím se, celý týden budeme koukat. No. Co to tam dělalo? To bylo mezi těma stromama. Ty krávo. Mezi těma stromama tady, jak jsou. Asi to tady znáš, tapec. Ne, se natáčím Míka Petra, vole.